So, this is it. Tohle už je ono. As usual and as ever, this is it. Jako vždycky, jako obvykle, tohle je ono. This is what's arising. Tohle je to, co povstává. This is always what's arising. Je to, co vždy povstává. This is never not it. Nikdy to není nic jiné. Whatever's arising, a cough, Cokoliv povstane, cokoliv se objeví, zakašlání, bum on seat, zadek na židli, fingers interlaced, prsty zaklesnuté, sound of English voice, zvuk angličtiny, sound of Czech voice, zvuk češtiny, laughter, smích, light, světlo, space. prostor. It's always this. Vždycky je to. There is nothing else, there is nowhere else. Není nic jiného, není nikde jinde. There is nowhere else that anything could arise other than in this. Není jiné místo, než kde by mělo sedít to povstávání, nebo to, než to tady. You may remember being at a talk here yesterday evening. Můžete si pamatovat naši řeč ze včerejška? That memory can only arise in this. Ale i ta vzpomínka může pouze povstat v tomto, teď. You might have thoughts of the home that you came from today. Můžete mít myšlenky na domov, ze kterého jste dneska přišli. Those thoughts can only arise in this. Ale ty myšlenky se objeví pouze v tomto. So when separation seen through, Takže když je prohlédnutá oddělenost, when non-duality is seen, když je nahlédnutá jednota, certain changes in the way reality is perceived tend to happen. Zdá se, že ve vnímání reality, kterou nastanou určité změny. They only tend to happen, they don't have to happen, but they're quite common. Ty změny nemusí nastat vždycky, ale jsou časté. Changes in the way reality is seen. Změny v tom, jak je vnímána realita. What's reality? This is the only reality. Co je realita? Toto je ta jediná realita. And so far as reality means anything, it means this. Realitou myslíme prostě toto. Now, living in separation, this is often not enough. Když žijeme v oddělenosti, tak toto často nestačí. This is often not satisfying. Často nás to neuspokojuje. So this tends to be full of a lot of them. Že často se to zdá, že se to vyplňuje ukazováním na druhé, nebo že se to vyplňuje s představami o tom, co bude, co přijde. This tends to be full, for example, of a lot of past and future. Je to vyplněno myšlenkami na to, co bylo a to, co bude. And although past and future are also this, ale ta minulost i budoucnost stejně povstává v tomto. Jsou zase tohle.
Because those thoughts of past and future can only arise in this, protože ty myšlenky na minulost a na budoucnost mohou pouze povstat v tomto. nevertheless, as we all know, past and future tends to take away from the appreciation of this. Ale všichni víme a známe to, že myšlenky na minulost nebo na budoucnost nás vlastně odvádějí od vnímání přítomnosti tady tohoto. Thoughts of past and future always direct us away from this. Odvádějí nás pryč. How can there be an appreciation of this if it's filled with guilt and regret and nostalgia about the past? Jak bychom mohli dostatečně ocenit přítomnost, když ten náš prostor vyplňuje pocity viny, lítosti nebo nostalgie nad minulostí? How can there be an appreciation of this if it's filled with fears and anxieties and hopes about the future? Jak bychom mohli dostatečně ocenit přítomnost, když máme strach, úzkost nebo jiné pocity ohledně budoucnosti? So the problem in separation is that there does not tend to be much appreciation of this. Takže problém je, že nedokážeme dostatečně ocenit přítomnost tohoto, přítomnost a toto. Because we're projecting onto this so much of our inner neurosis. Protože na tu přítomnost projektujeme spoustu našich neuróz. So we don't really experience the absolute miracle of bum on seat, fingers crossed. Takže dostatečně neocenujeme zázračnost těch povstávaných věcí, jako zadek na židli a zaklesnuté prsty. The miracle that there's consciousness in which that sensation can arise. Zázrak toho vědomí, ve kterém může pocit těch jednotlivých jevů povstat. The miracle that where we are, precisely where we are, the universe is lit up. Lit up with light, illuminated. Že ten prostor, ve kterém se nacházíme, tak ten tak velký je vesmír, který dokážeme vnímat. Že tam je světlo. Že tady je světlo. Se rozsvěcuje. Ten vesmír se vždycky rozsvěcuje tam, kde jsme. The miracle in which each one of us can say, I am the light in which this arises, and so are you. Bychom mohli říct, já jsem světlo, ve kterém toto povstává, a stejně tak i ty jsi takové světlo, ve kterém toto povstává. And this is the real miracle. To je ten opravdový zázrak. Yes, just that this is sensed, perceived. To, že je to vnímáno, že je to zakoušeno. That's so clever. Že to je chytré. Could any of you or could I have invented that? Nebo dokázal by to někdo z vás vymyslet, nebo já? We can invent very complex computer programs, but we couldn't invent the mere fact of consciousness lighting up the universe. Dokážeme vymyslet počítačový program, ale nedokážeme vysvětlit, nedokážeme přijít s tím, jak vesmír rozzařuje sám sebe. I'm sorry to do this to you, but Nisargadatta says, Nisargadatta říká, Nisargadatta says, you're looking for a miracle. We're always looking for a miracle. Hledáte zázrak? Perhaps water turned into wine. Jako byste čekali na to, až se voda přemění ve víno. Perhaps a dead devotee resurrected by a guru. Nebo to, že guru vzkřísí někoho mrtvého.
By the way, it's amazing how many traditions have resurrection stories. Mimochodem je úžasné, v kolika tradicích to vzkřísení je přítomno jako příběh. We associate it with Christianity, but almost every spiritual tradition has its own resurrection stories. My to známe z křesťanství, ale téměř každé náboženství má své vlastní příběhy o vzkřísení. Any guru worth anything, as long as he's long enough ago, would have resurrected somebody from the dead. Každý guru, který je dostatečně vzdálen v historii, určitě někdy někoho vzkřísil. Even Pythagoras was supposed to have resurrected someone from the dead. Dokonce Really? Pythagorovi to připisují, že to dokázal. So we look for miracles like that. Hledáme zázraky tohoto druhu. We meet someone who can channel archangels. That's a miracle. Připadá nám zázračné, když potkáme někoho, kdo dokáže channelovat spojení s archanděli. I've just come from giving a weekend of talks in Berlin. Minulý víkend jsem mluvil v Berlíně. And somebody there had met a woman. A někdo tam potkal ženu. And this woman has always seen angels. Ta žena vždycky pořád je spojení s anděli. And the angels could speak to her. A ti andělé k ní promlouvají. And she, because the angels speak to her, she could tell this man what he was thinking. A protože ti andělé k ní mluví, tak ona dokáže jakoby číst myšlenky lidí. The angels told the woman, and the woman told the man what he was thinking. Ten anděl řekl té ženě to, co si myslel nějaký člověk. He was really impressed with this. A ona to řekla tomu člověku, že jí to řekl ten anděl a on z toho měl obrovský dojem. Now I don't know why, because I assumed he already knew what he was thinking. Nevím, proč z toho měl takový zážitek, protože on přece věděl, co si myslel. So if we don't see that this was already the miracle, the only miracle, then we look for miracles somewhere else, and our attention is always pointed away from this. Že pak, když nejsme schopni nahlédnout, že tohle už je ten zázrak, tak prostě hledáme ty zázraky někde jinde. And what we experience of this is largely the experience of our own projected neurosis. A to, co zakoušíme, je projekce našich vlastních neuróz. So it doesn't seem satisfying, it doesn't seem enough. A to nám zjevně nepřipadá dost, neuspokojuje nás to. So when separation is seen through, Že když je prohlédnutá oddělenost, one of the first things that tends to be noticed tak jedna z prvních věcí, kterých si všimneme, is that then this is enough. je, že zjistíme, že nám to začne připadat dost. It's fascinating enough in itself, Je to samo o sobě dostatečně fascinující, so that there's no need to search for anything else. že už nepotřebujeme hledat někde jinde něco jiného. So one of the things that's commonly said about liberation Že jedna z věcí, která se často říká o osvobození, is that searching stops. je, že ustane hledání. And this is why searching stops. Proto, a to je proč se to stane, proč to hledání přestane. Because when there's dissatisfaction with this, there must always be searching for something else, somewhere else, in some other time. Protože pak, když jsme nespokojeni s tím, co je, tak prostě hledáme někde jinde. But when this is seen as the miracle that it is, then there can't be anything else to search for. It's not a question of what could be better than this, it's just a question of seeing that there isn't anything other than this, so there's nothing to search for. Je to o tom, že jednak to je dost to, co je tady, a jednak je spatřeno, že nic jiného není, než to, co je tady. Takže ani není
proč hledat něco jinde. So first it's seen that this is it, and then it's seen that this is enough. Nejdříve je nahlédnuto, že tohle už je ono, pak s tím přichází, že to stačí. And then there's a tendency for life to get maybe quite quiet and relaxed. Možná s tím může přijít tendence toho, že život nám začne připadat lehčí a v určitém smyslu uvolněnější. These are only tendencies, but they're quite common tendencies. Jsou to jenom tendence, ale jsou časté, běžné. And what else can we say Co jiného můžeme říct, when liberation is seen? když je prohlédnuto osvobození? Well, the third thing we can say, Třetí věc, kterou můžeme říct, we have this is it, this is enough. máme už ty první dvě, tohle už je ono a stačí to. And the third thing that tends to be seen, Třetí věc, která obvykle je nahlédnuta, can be summed up by saying it's seen that this is what it is and it isn't anything else. že tohle je to, co to je a není to nic jiného. In other words, this isn't about something else. It's not about a story in any way. Je to o tom, že to není o ničem jiném, že v tom není skryt nějaký příběh. It's not going anywhere. Nikam to nespěje. We're not on a journey. Nejsme na cestě. Perhaps a journey from being unenlightened to enlightened. Na cestě od toho stát se z neosvíceného osvícený nebo neosvobozeného osvobozený. It doesn't have any grand meaning. Nemá to žádný obrovský význam, smysl. We're not on a spiritual search. Not really. We might feel we are, but we're not really. Nejsme na duchovní cestě. Můžeme to tak zakoušet, ale ve skutečnosti to tak není. Because there's nothing to search for. Není, co bychom měli hledat. Because it's all already here in this. Protože prostě už to tady je. We're not here for a noble reason. Nejsme tady z nějakého vznešeného důvodu. We have not taken incarnation in order to save the planet. Neinkarnovali jsme se tady za účelem spasení planety. In fact, if we really wanted to save the planet, probably the best way would be not to take incarnation at all. Možná, kdybyste chtěli skutečně zachránit planetu, tak by bylo opravdu lepší se vůbec neinkarnovat. We have not been put here to guide people towards the one and only true God. Nemáme žádný úkol vést lidi k tomu jedinému pravému Bohu. And perhaps encouraging them by slaughtering their children if they don't believe in the right God. A když v toho pravého Boha nebudou věřit, tak nemáme za úkol jako nějak to trestat nebo nutit jejich děti. Zavraždit dokonce. We're not here to open our chakras. Nejsme tady proto, abychom otvírali čakry. We're not here to raise our kundalini energy. Ani proto, abychom zvedali svoji kundalini energii. We're not here to bring about a political utopia. A nejsme tady proto, abychom přinášeli nějaké politické utopie. Some of us may engage in some or all of those things. Možná se někteří z nás budeme těch věcí účastnit, But that is not our purpose. ale není to náš účel. We don't have a purpose Nemáme účel other than to be. jiný než být. Being is enough. Bytí samo o sobě stačí. The mere fact of existence is enough. Ten čistý fakt existence stačí. So we don't need to invent a story that justifies us being here.
Že nemusíme vymýšlet příběhy, které by to naše bytí tady ospravedlnily. or buy into somebody else's story about why we're here. A nebo nějakým způsobem zasahovat do příběhů jiných lidí, kteří ospravedlňují své bytí tady. I mean, in general, all those stories are made up. This is a metaphor, but I'm going to say they're made up by popes and princes. Tyhle příběhy jsou obvykle vymýšleny jakoby duchovními kněžími nebo papežem. So we have a choice of various political stories, or various religious stories, or various spiritual stories. Že máme k dispozici příběhy politické, náboženské, duchovní. And they all say you're here to fulfill a purpose. Now get on, work hard and fulfill that purpose. Ty všechny příběhy říkají, jste tady proto, abyste naplnili svůj smysl, takže teď se dejte do práce, najděte ho a jděte do toho. And meanwhile, the rose just goes on being a rose. A mezi tím ty růže jsou prostě růženy. The rose doesn't need a story to justify its existence. Růže nepotřebuje svoji existenci ničím ospravedlnit. It doesn't need a meaning to justify its existence. Nepotřebuje význam pro to, aby ospravedlnila svůj. So we could say the rose is already perfection, being a rose. Takže ta růže, můžeme říct, že už je prostě dokonalá tím, že je růže. You and you and you and I and you, we are all already perfection, being the light in which everything arises, including the rose. Vy, já, my jsme už teď ta dokonalost, to světlo, ve kterém tohle povstává, včetně té růže. So that's what I mean when I say that in seeing through separation, it's seen that this is simply what it is and it isn't something else. Že tím myslím to, když říkám, že když je prohlédnuta oddělenost, tak je viděno, že tohle už je ono. It's not a test. Není to žádný test. It's not an exam. Není to zkouška. It's particularly not a test as to whether you can guess which God is the right God. Rozhodně to není zkouška toho, jestli dokážete uhodnout, který Bůh je ten pravý. And who that particular God wants you to kill and who he doesn't want you to kill. Koho byste měli ve jménu toho pravého Boha zabít. Or whether you should wear your hat in church or whether you should not wear your hat in church. Jestli máte v kostele nosit čepici nebo ne. It's not a test or an exam in any way whatsoever. You can't get it wrong and you can't get it right. Because there is no wrong or right. There is just what is. Není to žádný test toho, jestli poznáme, co je správné nebo špatné, protože špatné nebo správné neexistuje, prostě jenom to, co je. So we have the seeing through separation. Takže máme zde prohlédnutí skrze oddělenost. That this is it, and this is enough, and this is what it is, and it isn't anything else. Tohle je ono, stačí to, a je to právě to, co to je, není to nic jiného. So perhaps we may get a sense of why at least a little bit more relaxation might arise when liberation is seen. Takže možná můžeme nahlédnout, proč nahlédnutí osvobození nebo osvobození sebou nese uvolnění. I mean, liberation is a strange animal in some ways. Osvobození je z určitého pohledu divné zvíře. Many strange and paradoxical things are said about it.
říkají se různé, často paradoxní věci. It's not always made to sound attractive. Nemusí to vždycky znít přitažlivě. There's a Zen anecdote where the student goes to the master and the master says to him, Je zenový příběh, který říká, žák přijde za učitelem a říká, why do you want enlightenment? How do you know you'd like it? Učitel říká, proč chceš osvícení, jak víš, že se ti to bude líbit. If we buy into one of the more spiritual yogic stories about enlightenment, Když bychom se zabývali jogínskými příběhy osvícení, with all the whistles and the bells and the lights and the fairies and the devas, kdybychom do toho šli, že bychom tomu chtěli věřit všem těm příběhům se světly, zvonečky, já nevím, vším cirkusem okolo. and the stories of the opening of the petaled lotus chakra, the Sahasra chakra, Příběhy o otevření toho tisícilistého lotosu, and Sahasráry, the being able to read everybody's minds. O schopnostech číst mysli, myšlenky jiných lidí. My God, how boring! Je to vlastně nudné. I mean, my own mind bores me. Can you imagine how much other people's minds would bore me? Mě nudí moje vlastní mysl. Příště se zabývat myslami jiných lidí. But if we buy into these more esoteric stories about enlightenment as a great magical kingdom, Že když posloucháme ty ezoterické příběhy o světlech, královstvích, nějakých spirituálních, then maybe we're not paying enough attention to people like the Zen master. tak možná dost neposloucháme lidi, jako byl ten zenový mistr, Who just says very quietly, why do you want enlightenment? How do you know you'd like it? který prostě jenom řekl, proč chceš osvícení, jak víš, že se ti to bude líbit. Liberation is simply the seeing that there is no self in here, or in there, or in there, or in there. Osvobození je prostě jen prohlédnutí toho, že tady není žádné já, How, žádnou z nás. how do we know that we'd like to see that there's no self in here? Jak víme, že by se nám to líbilo, tohle nahlédnout. But nevertheless, Nicméně, without wanting to get too excited about it, aniž bych se tím chtěl příliš nadchnout, when it's clearly seen that there is no self in here, když je jasně nahlédnuto, že zde není žádné já, then at least a little more relaxation is likely to arise. pravděpodobně to sebou přinese určité uvolnění. Because we're no longer bored by this, Protože už nás tohle nenudí. and we're no longer wearing ourselves out, tiring ourselves out by chasing the fantasy of some goal in the future that we think our life is about. A už se neunavujeme nebo nevyčerpáváme tím houněním zlata, které čucháme někde v budoucnosti. So maybe we can relax a bit. Že možná se prostě můžeme jenom trochu více uvolnit. There's a very good book about this that I highly recommend. Je o tom knížka, kterou vřele doporučuji, It's called Drink Tea, Eat Cake. která se jmenuje Pij čaj, jes dort. It may not surprise you if I tell you that I wrote it. Se vás nepřekvapí, že jsem to napsala já. And you cannot accuse me of salesmanship because I don't have any copies with me to sell. Ale nemůžete mě obvinit z toho, že se vám to snažím prodat, protože já sebou žádnou nemám, tu knížku. But there is a reason why it's called Drink Tea, Eat Cake. Ale má to důvod, proč je to takhle nazváno?
Anybody who gives meetings like this, it's bound to happen that people will sometimes ask for advice. Každý, kdo dává řeč na toto téma, se zřejmě setká s tím, že z těch naslouchajících povstane otázka poradě. Now I have no advice to give about this. A já nemám, co bych poradil. In fact, giving advice about this would contradict every word that I've said so far this afternoon. Kdybych něco radil, tak by to zřejmě bylo v protikladu se vším, co jsem doposud řekl. I mean, I've got lots of advice to give about other things. O jiných věcech vám můžu poradit určitě dobře. Try me in the tea break. Můžete se mě zeptat v pauze na čaj. But I haven't got any advice to give about this. Ale o tomhle prostě radu nemám. Nevertheless, people ask for advice. Nicméně lidi se ptají. And it seems a bit rude just to shrug my shoulders and go, I don't know. A mi to připadá trošku nezdvořilé, prostě jenom zvednout ramena a říct, fakt nevím. Which is the honest response. Což by byla ta upřímná odpověď. So really, just in order not to be rude, Takže jen z toho důvodu, abych nebyl příliš nezdvořilý, I might say something like, well, if you can, takže říkám vám, no, když byste to dokázali, relax, prostě se uvolněte. and if there's some small, simple thing you enjoy doing, go and do it. A když je nějaká věc jednoduchá, obyčejná, kterou rádi děláte, no tak tu dělejte. It doesn't have to be drinking tea and eating cake. Nemusí to být pití čaje a jezení dortu. You may not like tea and cake, Možná, že tohle vůbec rádi nemáte. in which case don't torture yourself by eating tea and cake because you think it will advance your spiritual progress. V tom případě se do toho nenuďte. Kdybyste si měli myslet, že to děláte jenom proto, že vám to přinese nějaký duchovní užitek. For you, it might be drinking coffee and walking around the park. Pro vás to může být to dát si kafe a jít na procházku do parku. But there's nothing more sensible anyone can say about this. Ale nedá se vlastně o tom říct nic moc více smysluplného. And if separation is seen through, Protože je prohlédnutá oddělenost, that's probably what's going to be happening anyway. tak budete zřejmě dělat stejně. Life will probably get more simple. Život se možná zjednoduší, There might be some more relaxation. možná vám přinese více uvolnění And hopefully you'll spend some time doing simple things that you enjoy. možná prostě budete dělat více ty věci, které si užíváte a které jsou vlastně obyčejné. Because when everything is seen to be without meaning, Protože všechno, co se zdá být bez velkého významu, you might as well do what we enjoy. nějak špatně. Nemusí to být nějaký velký význam, prostě můžeme dělat to, co nás baví. And by the way, if you don't like that description, that everything is without meaning, Mimochodem, když se vám to nelíbí, to, že to žádný význam nemá, it makes just as much sense to say that everything is full of meaning. Možná se dá stejně tak dobře říci, že všechno má úplný význam. As long as we understand that that means that everything is its own meaning. Pakliže to znamená, že chápeme, že všechno má svůj význam už tím, že je. And it doesn't need any meaning added to it. Že ten význam že tam význam nepotřebuje přidávat. So we could say the meaning of a rose is a rose. Můžeme říct, že význam
růže je růže. The meaning of Paul is Paul. Význam Paula je Paul. The meaning of Lenka is Lenka. The meaning of Richard is Richard. If you want a life purpose, we could say, you know, Paul's life purpose is to be the perfect Paul. Možná bychom mohli říct, že smyslem nebo významem Paula je být perfektní Paul. But he's already being the perfect Paul. Ale on už tím dokonalým Paulem je. Isn't he? Yes. I mean, nobody in this room could do Paul as well as Paul does. Nikdo v téhle místnosti by nedokázal být Paulem více, než to dokáže on. Nobody in this room can do Richard better than I do Richard, or Jen better than Jen does Jen, or Lenka better than Lenka does Lenka. They've got it. So if you want your life purpose, if you insist on having a life purpose, your life purpose is to be the perfect you, and you're already doing that. You can't not be doing that. So you've already achieved your life purpose, so you might as well relax. Takže kdybyste to chtěli vidět takto, tak váš životní úkol je být dokonalým sama sebou, ale vy už tím dokonalým sami sebou jste, takže už jste to dosáhli a můžete se uvolnit. So we have this is it, this is enough, this is what it is and it isn't anything else. Now some of that, I say, using an English colloquialism, is in the realm of the bleeding obvious. Takže měli jsme tohle už je ono, tohle už stačí, toto je to, co je a není to nic jiného a to další, tam jsem ztracená. Je to zřejmé, že to tak je. Jo? It really is in the realm of the bleeding obvious to say this is it, this is the totality, this is what is. A je to prostě zřejmé, protože to tak je. Nedá se z toho jakoby vymanit. Tohle je to, co je. So the last thing I'm going to say in this introduction may not be quite so much in the realm of the bleeding obvious. Ta poslední věc, kterou chci říct v tomhle úvodním povídání, je možná trošku mimo to království zřejmého. So I'm just going to add one more trivial thing to what's seen in liberation. Chci přidat jednu malou věc k tomu, co se týká osvobození. Little tiny item. Jenom maličkost. I'm going to say, oh, and by the way, it's seen that it's all unconditional love. Je nahlédnuto, že to všechno je nepodmíněná láska. Now, from the point of view of the mind, or the personal mind, z pohledu mysli, nebo z pohledu osobní mysli, that really isn't quite so obvious. to tak zřejmé není. In fact, it might not be obvious at all. Možná to vůbec není zřejmé. Nevertheless, I'm going to declare that when separation is finally seen through, it's seen that this is, if you like, this is only a metaphor, but this is, if you like, an outpouring of unconditional love. Přestože to nemusí být pro tu lidskou mysl snadné nebo zřejmé, tak přesto prohlašuju, že pak, když je spatřena, pak, když je nahlédnuto osvobození, je viděno, že tohle všechno tryská z nepodmíněné lásky.
So if we want to discuss that or argue about it or dispute it or question it, we can do that over the course of the afternoon. But I'm not going to do that right now. I'm just going to make that declaration and leave it at that. This is an outpouring of unconditional love. Můžeme o tom diskutovat, můžete se mnou o tom hádat. Já teď jen činím to prosté tvrzení, že tohle je to, co tryská z nepodmíněné lásky. And that has nothing to do with personal feelings. Nemá to, co dělat s pocity osobními. Unconditional love is impersonal. Nepodmíněná láska je neosobní. So it has nothing to do with what the person is thinking or feeling. A nemá to, co dělat s tím, co si o tom myslí který člověk. But nevertheless, when it's seen, Nicméně, když je to prohlédnuto, I would say that's what really brings the final end to searching. je to to, co jako v posledku a konečně přináší konec všeho hledání. How can there possibly be the feeling that there's something else to search for when it seems is already unconditional love? Co bychom ještě chtěli hledat jiného, když je prohlédnuto, že tohle je nepodmíněná láska. I think that's quite long enough for an introductory talk. So now we'll see what happens. Do you know of people whose story has apparently got a lot worse after seeing liberation? No. No? I do know people whose stories have apparently got worse after awakening, if we make this distinction between awakening and liberation. In fact, I would say that if awakening happens suddenly, which doesn't always happen suddenly, but if it happens suddenly, I'm tempted to say that life, the story, usually gets worse in some ways, although better in other ways, after awakening. But I haven't done a poll, so that's an unscientific statement. Awakening can often usher in a very difficult period of time. I'm sorry, I forgot for a moment. Paul se ptal, jestli Richard ví o nějakém příběhu, nebo o nějakém případu člověka, který došel o osvobození a jeho život se zhoršil. Ten příběh pro života. Odpověď je, nevím, neslyšel jsem, neznám, co umím říct, že pak, když rozlišujeme tu zkušenost probuzení, osvobození, to awakening a liberation, pak možná v některých případech toho probuzení, jakoby té první počáteční zkušenosti, může dojít k zesložitění života v určitém ohledu. Obvykle, když je to probuzení náhle, tak to jako může vynést některé těžké věci. One of the most unfortunate things that can happen in awakening jedna z nejnepříhodnějších věcí, kterou probuzení může přinést, is that your loving family may call in the psychiatrist. Je, že vaše milující rodina může zavolat na psychiatra. Or you yourself may call in the psychiatrist. Nebo vy můžete volat na psychiatrii. You may be diagnosed with dissociation or psychosis. A mohou vám přišít psychózu. That's why sometimes in awakening it's better to be very careful who you talk to. Takže je lepší dávat si pozor, s kým mluvíte o té zkušenosti. Susan Seagal, for example,
It seems that she went through about 10 or 12 years of going to psychotherapists who did not understand this, and she did not understand this. Chodila na terapii 10 nebo 12 let a ona té zkušenosti nerozuměla, ani ten její terapeut nerozuměl té zkušenosti. This thing that was happening to her that seemed to her to be abnormal, and she wanted to get rid of it. Pro ní to bylo něco jakoby nenormálního, ona se toho chtěla zbavit. And it was only after she happened to come across a Buddhist who recognized what she was talking about. A až tehdy, když se setkala s nějakým buddhistou a ten to rozpoznal, o čem mluví. And he said, this thing that you think is a curse, thousands of Buddhists would kill. Well, no, they wouldn't kill because they're Buddhists. Thousands of Buddhists would cut off their right arm to have this. But they wouldn't do that either because they're Buddhists. You know what I mean. Ten buddhista jí řekl, ty to považuji za prokletí a jsou tisíce buddhistů, kteří by proto udělali kdo ví co, aby tohleto získali. And then it seemed to become okay. A pak ona se uklidnila. She just needed to understand it. She just needed somebody to normalize it and say this is not psychosis. It's not madness. It's not dissociation. A potřebovala, aby někdo uklidnil, že ta její zkušenost není nic nenormálního, nic divného. Potřebovala tomu porozumět. A certain number of people contact me by email or phone with questions. Někteří lidé mi píšou maily nebo telefonují. And I would say about half of those are about what's happening in this process called awakening. A řekl bych, že tak polovina z nich je v tom procesu probuzení. And it's very common, the kind of problems the person is experiencing, they're very common, they're very often very similar. Ty problémy, se kterými se ti lidé setkávají, jsou často velmi podobné. And all the person really wants is reassurance, if it's possible. Is this okay? Is it normal? Yes. It's very common, very common. Často ti lidé potřebují jenom ujištění, že to je v pořádku, co se jim děje. What to do about it? Co s tím dělat? If it's possible, relax, have a cup of tea, have a piece of cake, walk around the park, find some simple thing you enjoy doing and do it. Co s tím dělat? Prostě si dát hrnek čaje, jít na procházku do parku, dělat ty jednoduché věci, které děláte rádi. There's an Australian guy who's written a lovely book about this. Jeden australský chlapík napsal o tomhle krásnou knížku. It's a strange book because it's half memories of a hippie life. A je to trošku divná knížka v tom, že polovina z ní jsou vzpomínky na život, který vedl jako hippík. A life filled with journeys in beaten up old Volkswagens with flowers painted on the side. Je tam spousta vzpomínek na cestu, na bláznivé výlety ve Volkswagenu, který je pokreslený kytkama. A life filled with far too many drugs. Tam vzpomínky na život plný drog. But just the right number of cups of tea. Ale je tam ten dobrý počet šálků čaje. So it's partly that, and partly all these little nuggets of non-dual wisdom. Takže je tam vyvážený poměr těch bláznivin a těch moudrostí o nedualitě. And at one point he's talking about people asking him for advice as to what to do about this, what to do about finding liberation. A v jednom okamžiku se ho lidé ptají na tu radu, co dělat, aby
se dobrali té neduality také. And essentially what he says is, A co nakonec řekne on? go for a walk, Běžte na procházku. go for a drive, Zjeďte někam. drink more tea. Na zdraví pijte více čaje. Then he says, if you want to, find, if you want to, have a sneeze. If you want to, find someone who's awakened and hang out with them. Když byste chtěli, tak prostě najděte někoho, kdo je probuzený a buďte v jeho přítomnosti. And then he says, do what you like. It won't make any difference. Dělejte, co chcete. Nepřinese to žádný rozdíl, nebude to žádný rozdíl. God winning with a message. Finally, we're going to find out which one is the true God and whether she wants us to wear our hats in church or take them off. That great philosophical problem. We wear our hats in church and annoy the Christian God, or take them off and annoy the Islamic God, or the Jewish God. Which should we do? Yes, I just wanted to share an experience. Well, I went through that process of awakening. I was in a boarding school, and it was Bad luck. But it was, I mean, since all this love is involved in it, it's like a permanent thing, let's say. But I didn't want to talk about it. I wanted to talk about what was the experience after, when I was in this boarding school. That there was a lot of problems I didn't understand, or I understood the problem, but I didn't see the problem in the problem. Okay. You know what I mean? Or it's Not yet, but I'm optimistic. That my experience in living with a lot of, it was a boys' boarding school, there is a lot of, interaction which mainly involves a lot of, personal conflict between two characters, yeah. And I lost somehow this necessity, or to be part of any kind of these problems. Yeah. Yes. Which was for me somehow it, let's say, took me away socially into a kind of strange isolation. Yeah. Yes. Where I didn't want to get involved in it, and at the same time I was supposed to be a part of it, Yeah. and so that was How old were you? I was when it happened, it was 16, 17. Oh, And I had because through my father I had a lot of I met a lot of teachers, and I didn't know, but I knew what happened. Mm. Yeah. So that was for me a very strange situation, which I guess continues throughout my life, let's say. Do you want to have a go? No. Little praise. Yeah. Vy to vždycky umíte říct líp sám, ale tady to zhrnu, když tak mi to nadávejte. Že mně se tahle zkušenost stala, když jsem žil v internátní škole. No, v internátní škole v podstatě. A co z toho jakoby pro mě, řekněme, bylo potom zjištění, že vlastně jsem se nemohl, nebo nechtěl už účastnit žádných jako mezi osobních potyček, nebo prostě nezajímali, ale prostě
ty problémy, které ty lidi tam řešil, jsem chápal, ale nebyl to jakoby, nechápal jsem to jako problém. Jo. A v podstatě mi to jakoby odvedlo do takové jakoby izolace nebo zvláštní pozici ve společnosti, která vlastně jakoby, jak byla úzce na internátní škole jakoby působila, tak jsem jakoby z toho byl jakoby tak zvláštně jak vyřazený a zároveň jsem v tom měl fungovat. So something that's quite common is that a glimpse of this can be seen, or maybe much more than a glimpse of this can be seen, when someone is very young, often much younger than that. I mean, for some reason, you get a lot of reports, for some reason, you know, in the sort of years before puberty, maybe 7, 8, 9, something like that. It can happen at any age. And in a way, it can very much create problems for that individual, because if this is seen at a young, it can kind of be seen and then maybe half forgotten, but never fully forgotten. And if this is seen at quite a young age, then the problem is, or the problem can be, that that individual then just cannot really take this seriously anymore, because they've seen through it. Děje se to, že lidé mívají záblesky nebo zkušenosti toho prohlédnutí v raném věku, často dříve než před pubertou, třeba 6, 7, nevím co, ale může se to samozřejmě stát v jakémkoliv věku. Každopádně, co to sebou nese pro ty děti, které dospívají a žijí ten život dál, i když některé z nich to zapomenou nebo částečně zapomenou, že jakoby nedokáží ten život tady brát tak docela vážně, protože prostě vidí skrze to, nebo viděli skrze to, že nedokáží se úplně tady toho účastnit. So they can't take it seriously anymore, and they can't understand why everybody else takes it so seriously. Jako když nedokáží porozumět, proč to ostatní berou tak vážně a ani oni to nedokáží brát vážně. This is very common, fairly common. Je to časté. One of the metaphors that's used for this in the tradition Jedna z metafor, která se pro tohle používá, is that it's a kind of waking dream. je, že to je jakoby sen. It's a kind of waking dream. And the problem in another way of saying it is it's both real and unreal. Je to sen, který zakoušíme v tom smyslu, že je to reálné a současně nereálné. Lucid dream. A lucid dream, yes, like, well, waking up is like lucid dreaming. Mm-hmm. Right. The problem for the individual Problém pro jednotlivce v tom, the separated person, toho odděleného člověka, is they only see it as real. Je, že jim to připadá jenom jako reálné. So of course they take it really seriously. Takže to berou prostě vážně. If you see this as only real, you have to take it really seriously. Protože tohle je pro vás jediná realita, tak tuhle jedinou realitu berete prostě vážně. And then we tend to get very excited in all sorts of ways about what seems to be really happening and only really happening. Pak nám to může přinést mnoho vzrušení nebo dramatu ohledně toho, co se děje, protože to je to jediné, co je pro nás pravda. For the individual like you, pro člověka jako jsi ty, and for many others who go through that at a much younger age, a pro jiné lidi, kteří tím projdou v mnohem ranějším věku, they now see that it's both real and unreal. tak prostě vidí, že tohle je současně reálné i nereálné. They see that it's a waking dream. Vidí, že to je sen, který žijí. They have awakened to the fact that this is a kind of dream. Probudili se do
vědomí, že tohle je určitý druh snu. So now they're in this state of lucid dreaming. Takže jsou teď v stavu lucidního snění. So they can't quite take it seriously anymore. Takže to nedokáží brát tak docela vážně. So it's a big problem. To může být problém. They're thinking, why is everybody else getting so excited and dramatic and having all these conflicts and think things are so important and looking for their life purpose? Je to pro mě nepochopitelné, že ti ostatní jsou tak dramatičtí a hledají smysl života a berou to všechno tak vážně. And everybody else is looking at them and thinking, what's wrong with them? A ti všichni ostatní se dívají na tohohle člověka a říkají, co je s ním špatně. Why aren't they taking life seriously? Proč nebere ten život vážně, doopravdy? Why aren't they getting all dramatic and excited about all the things we take seriously? Proč taky neberou dost vážně ty věci, které bereme vážně my? So then maybe, if you're really unlucky, Takže možná, když nebudete mít, you'll be taken to see a psychiatrist. budete mít smůlu, tak vás vezmou prostě do psychiatrické léčebny. And you can be diagnosed with dissociative personality disorder. A můžu vás diagnostikovat jako rozdělenou osobnost nebo jako nějakou poruchu. And now we can start treatment for a disease that you do not have. A mohou vás začít léčit na nemoc, kterou nemáte. In Berlin, there was a woman who had spent 12 years going to different psychiatrists and therapists, being told that she had dissociative personality disorder. V Berlíně byla jedna žena, která 12 let chodila za psychiatry a oni diagnostikovali tuhletu poruchu osobnosti. I don't know, I'm not a psychiatrist. Já nejsem psychiatr. But from her description, it sounded like she was simply in a process of awakening. A já to možná neumím posoudit, ale pro mě to znělo, jako že byla prostě jenom v tom procesu probuzení. So this can be a problem. Tak to může být problém. May I still? If we can do it in 7 minutes, yes. If not, we'll do it after tea. Let's try. Let's try. I'm wondering, we are focusing now on liberation, or enlightenment, or process of this. And before you talked about non-duality, isn't it so that it doesn't matter if you are enlightened or not? Of course not. Or whatever process is happening, Of course not. from this point of view, it is just happening. Of course. Firstly, I would always avoid, I'm sorry to be picky with language, but I'd always avoid the phrase, you know, if you are, or if I am, or if we are enlightened, because I would say liberation is completely impersonal and has nothing to do with you, or with me, or with anyone. Ta otázka byla, jestli, protože se tady hovořilo o osvícení, osvobození a nějakých těchto termínech, tak předtím byla řeč o nedualitě, tak jakoby jestli ten výsledek, který si z toho mám pomyslet, je, že na tom nezáleží, jestli je člověk osvícený nebo ne. A odpověď je určitě, vůbec na to nezáleží, jenom si dovolím být trochu přesný ve smyslu jazyka, který používáme, protože když mluvíme o osvobození nebo probuzení, osvobození, tak nemluvíme nikdy o tom, že já jsem osvobozený nebo nějaký člověk osvobozený, protože ta zkušenost osvobození je naprosto neosobní. So we could say
It's all liberation anyway. There's only liberation, of course. Takže mohli bychom říct, není nic jiného než osvobození, nic jiného není. The personalized feeling that this is not liberation is also liberation. I ten zosobněný pocit, že toto není osvobození, je také osvobození. It's simply liberation, feeling like a person who believes that they're not liberated. Je to osvobození, která se jakoby personifikuje a myslí si, že není osvobození. But of course that can be quite uncomfortable. Samozřejmě tento pocit zakoušení může být nepohodlný. And being quite uncomfortable is also liberation. Ale ten pocit nepohodlí je osvobození. And we can understand why that can then give rise to a search. A search for something that doesn't actually exist. Ale dá se pochopit, že to nepohodlí dá vzniknout hledání východiska, ale je to hledání něčeho, co neexistuje. And of course, where liberation is seen, A pochopitelně, když osvobození je nahlédnuto, all sorts of discomfort can still arise. It embraces everything, including every possible kind of discomfort. i v rámci toho osvobození mohou postávat pocity nebo nepohodlí, které se prostě objeví. All kinds of, let's call them uncomfortable feelings can arise still. Nepohodlné pocity mohou postat. In fact, many would say, and I would say, that certain uncomfortable feelings are likely to get stronger when liberation is seen. Možná já i někteří jiní by řekli, že ty pocity mohou být i silnější. The reason is because there's no person there resisting them anymore and keeping them down, and so they come up much more strongly. Dalo by se to možná vysvětlit tak, že prostě už není přítomna ta osoba, která by ty nepříjemné pocity potlačovala nebo jim nedovolovala plně se objevit. However, probably they won't last as long. Nicméně pravděpodobně ty pocity nebudou trvat dlouho. Particularly for the neurotic person, Obzvláště pro neurotické lidi, feelings often last a long time because we attach a story to them. protože k ním začnou, nebo na nich začnou stavět ten příběh. And the problem with attaching a story and then becoming fascinated with the story is that a story can just go round and round and round forever without ever going anywhere. Ten příběh se může zacyklit do nekonečné smyčky, aniž by někam vedl. Prostě protože pro ty neurotické lidi je tak fascinující. When feelings just come up naturally, Pocity prostě přirozeně přijdou. it turns out that the psychophysical organism is usually very good at dealing with them. Náš organismus, když v něm povstanou, je obvykle schopen se s nimi velice dobře vyrovnat. So, for example, anger comes up, Povstane zlost. the psychophysical organism processes it, Ten psychofyzický organismus to zprocesuje and it's gone. a je to pryč. No problem. Je to pryč, není problém. But add a neurotic person to that mix, Ale když k tomu přidáte neurotického člověka and the neurotic person grabs hold of that anger, a ten potom hněvu chňapne starts going on with an angry story in the head, a začne v hlavě vymýšlet zlostný příběh, příběh, který staví na té zlosti. tones the anger down into irritation, Tu zlost poníží do Že iritoval. iritace,
and then walks around irritably for the next 3 weeks. Pak v iritovaném stavu prostě chodí další 3 týdny. In fact, I bet almost everybody in this room knows somebody who's pretty much been irritable for the last 20 years. Možná, že každý z vás zná ze svého okolí člověka, který dokáže v tom stavu mírné spruzenost je hezké slovo, říct posledních 20 let. You can't be angry for 20 years, it's too tiring. 20 let se nikdo zlobit nedokáže, protože to by bylo moc únavné. So when the neurotic person goes, maybe a flash of anger. When the neurotic person's there, maybe 3 weeks of irritation. Takže možná ten záblesk zlosti u jednoho člověka můžou být 3 týdny spruzenosti. But any uncomfortable feeling, as well as a comfortable feeling, may be felt in liberation and may be felt more strongly. Ale každopádně v osvobození mohou povstat jakékoliv pocity, příjemné i nepříjemné, ale mohou být pocitovány silněji. I was reading a book in the summer but in England, a very well-known Zen Buddhist nun. Četl jsem v létě příběh docela známé zenové mníšky. And she quotes one of her Zen masters in this book. A ona cituje jednoho ze svých mistrů v té knize. As saying, no one knows grief like a Zen master. Sorrow. No one knows sorrow like a Zen master. A ta citace je, nikdo nezná smutek nebo lítost smutek tak jako zenový mistr. And there's a Tibetan teacher who says, even in the greatest yogi, joy and sorrow still arise. Jiný tibetský mistr říká, i v největším jogínovi radost a smutek povstávají. So probably one of the most mistaken ideas about liberation Že možná jedna z nejzavádějícnějších představ o osvobození is the chasing of bliss, is that it's about bliss. je, že je to o milosti nebo o požehnání. Anything can arise. Bliss can arise. Anger can arise. Sorrow can arise. Osvobození může povstat cokoliv. Pocit milosti, zlosti, radosti, cokoliv. If you just want bliss, take drugs. I recommend opium. Když chcete jenom a výlučně pocit milosti, tak si blaženost, tak si vezměte drogy, doporučuji. Perhaps I should have got Paul to stop filming before I said that. And it's tea break.